zázračné planetě, která je životem. Ale člověk od pradávna zlíží ke hvězdám. Na začátku jsme je pouze sledovali, následně studovali a později začali vymýšlet, jak se ke hvězdám dostat blíže. Přesně 60 let, co vstoupil první člověk do vesmíru a od té doby se na stejnou cestu vydalo téměř 600 astronautů. Svoje roboty až na povrch Marsu.
spojí, dokáží jedinečné věci. A i tato těžká doba nás prověřila, spojila a udělala silnějšími. Obří nápis Brno. Děkujeme.